Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska je neděle 6. června 2021 a za pár okamžiků vás necháme kontrolovat naší mašinku tady v pražském studiu, ale předtím, než to uděláme, pojďme se podívat na to, co budeme hrát. Dneska budeme hrát Rivals. Rivals je o dvou týmech, o dvou nerozlučných týmech a dneska si to rozdají proti sobě. Pojďme se podívat na to, jak Rivals fungují. Budeme hrát o tři vítězné kategorie. Ta první sčítá všechny vaše góly v posledních kolech, takže góly, které střelíte za jeden tým pouze v posledním kole. Ta druhá kategorie sčítá všechny góly za celý event a ta třetí jsou pouze góly našich tým lídrů. Pojďme se tedy podívat na to, co za tým lídry v dnešním eventu máme. Ten první je Cábik. Přivítejme Cábika, prosím, ve studiu. Ahoj. Cábiku, ty jsi u nás úplně poprvé, měl jsi možnost si už naší hru zahrát? Hele, už jsem tam jako něco trénoval, něco mám odkopáno, takže vím naprosto přesně, o co jde a myslím si, že mám natrénováno na to, aby jsme to dneska tady společně zvládli. A tohle je super, pojďme se podívat teď na tvýho oponenta dnešního, tvýho vyzývatele, kterým je Mixako. Michale, slyšíme tě? Jo, ahoj, čau. Michale, čau, čau, ty už jsi tady dneska u nás po druhé ve streamu. My jsme tě tady měli, když jsi hrál proti Gudovi taky v Rivals, ale ty dnešní Rivals jsou trošku na steroidech. Co si pamatuješ z toho posledního eventu? Ty jsi tenkrát vyhrál, je to tak? Jo, přesně tak, pamatuju si, že jsem Gudova jsem vyškolil, takže dneska Cábu samozřejmě čeká to samý, no a tentokrát mi k tomu konečně budou moct pomoct moji fans, takže doufám, že Sako Army dneska vyhraje a ukáže svoji sílu. Přesně tak a pojďme se podívat na něco, čemu říkáme Český Championship a na Pavouka, který tady rozdělí, protože ten dnešní event, z něho vznikne jeden vítěz a potom dáme další event, který budeme dělat ve středu, kde se utká Vojta the Top proti Gudovi. A z toho vítěz vyzve, to je to správné slovo český, vyzve toho dnešního vítěze a pak konečně budeme moci rozhodnout o tom, kdo je mistrem našeho českého kola v Rivals. Takže tohle to bude hodně zajímavý a Mixako a předpokládá, že bude on tím vítězem dneska, tak uvidíme a jeho armáda samozřejmě. Pojďme se podívat na to, proti komu dneska budeme hrát. Jakube, vítej u nás ve studiu, ty taky nejsem žádným nováčkem, my jsme tě tady měli na Rivals, který jsme hráli s našimi bulharskými influencerama, to už taky bude možná rok zpátky. Je to dlouho, no. A je to dlouho. Pamatuji si tenkrát, co se tady hodně dělo, protože ty si říkal, že jsi jim nerozuměl, to je dneska velmi jinak, protože dneska máme repráky přímo za bránou, ty máš mikrofon, ano. Takže všechno tohle to dneska bude o té vaší komunikaci, o tom, jak společně budete komunikovat. Myslím si, že bych klukům nevěřil ani slovo, až ti budou radit, takže si na ně dávej pozor. A navíc musíme říct, ty jsi u nás byl v 24/7, takže máš v naší 24/7 hře karty. Jaký to bylo to nahrávání pro tebe? Bylo to náročné, bylo to dlouhý, ale myslím si, že dobrý. Ještě. My jsme proti tobě tady stříleli přes 300 střel, ty jsi měl někde to safe ratio na 20%, jestli se nemlýlím, takže to nebylo vůbec špatný. Dneska tohle to říkám z toho důvodu, že v posledním kole, pokud se nám podaří proti Jakubovi skorovat gol, tak dostanete přímo Jakubovu kartu a příští měsíci budeme publikovat novou verzi naší aplikace, kde už budete moct sbírat konečně kartičky brankářů a pro ty, kteří dneska skorují v posledním kole, tak už získají kartu. Rozložení těch zápasů vidíte za mnou, prvních 5 zápasů bude o jeho základní kartu, potom si dáme 3 o jeho stříbrnou a na závěr ta nejtěžší karta zlatá. Tak já už teď předávám slovo a Mixakovi a Cábikovi a Jakubovi odstupuju ze stage, mějte fun. Takže, Sako, jdeme na to, jsi ready? První kolo je tady, hochu, a jenom bych tě rád upozornil na to, že minule jakoby Gudu dostal fakt lekci, jo, takže nevím, jako jestli nejseš už připosranej teď, tak bys měl být, jako. Hele, nic takového jsem neviděl, takže já dneska vidím čistou výhru naší strany. Jdeme na to. Kubo, jak se cítíš? Jsi ready na tu mašinku, ty vole? Já jsem ready, já čekám na střely. Pojďte do mě. No, neboj se, tě rozdrtíme. Tak jdeme tak na první kolo, tak pojďme. Ale já jdu jasný střed, ty vole. Jdu do prostřed. Já si myslím, že doleva dolů. Nevěřím ani slovo. Doleva dolů by to možná bylo dobrý. No. Ty krásu, tak to je špatný. Tam jsem dobře. Yes, kámo! To je kusy, to je! Dobrý, ty vole. Jseš legenda. Kámo, jaký kámo, fucking jsem... safe, ale... Já jsem to přežil, ale byl jsem u toho strašně blízko, kámo. Yes, vole, Sako Army, vin, hoši, vin. Bojujte. Hele, doprava, dozvu. Co to je?
Sakra. Sakra, teďka spoustu od... No. 61% eliminated, OK. To už je docela raketa, ty kokos. OK. Pak set, let's go. Kam já si myslím, že tam mám víc hráčů. Jo, teďka tam máš určitě víc, určitě. Pojďte, pojďte. Můj tým musí. Pojďte na to. Já mám levá, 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 levá. Ne! Počkej, to postoupil jen jeden, kámo. Jo, jeden vyhrál. A kdo to je? Je to tvůj nebo můj? Kdo vyhrál? Final round, jde. A kdo to je? Počkej, kdo to je? Jestli je to z tvýho týmu nebo z mýho? Můj tým. Z tvýho. OK. Co to bylo za nick, kámo? Kámo, co jsi to udělal? Kámo, tak tomu přešel někdo po klávesnici, ne? Ty vole, co to bylo za nickname? Aha. Krásně. Pěkně. Dobrá práce v tom díku, jo. OK, ale mám víc než ty, cábo, takže zatím dobrý. Štěpán Mbappé, krásně to dotáh. První počkej, kolo. Game one leaderboard. OK, tak let's co, jak go. Jak jsi zadejchaný? Asi hodně, ne? Po 10. No, abych byl úplně mrtvej, ho. Já tady mám spoustu kolem toho 10. místa, koukám. Na top 10 seš na tom jednoznačně líp ty, no. No, já už jsem musel použít extra life teďka, no. Fakt, on tě chytí, jo? Jo, kámo, já nice. Jsem tam už byl, že jo. Dobře, Kubo, chválím. Kámo, teďka jdou všichni úplně všude, mně přijde. Teď je to jako hodně rozprostřený, no. Jo, no, teď jsem zdali, kam to zamíří. To podle mě to půjde někam doprava, jako. No. Já si myslím, že by to taky mohlo jít doprava, no. Jo, pěkně. Yes, šlo to tam. Kámo, úplně přesně do toho místa, kde jsem domluvil. Jasný. Kolikátý kolo? 8. OK. Tak tohle jsem podělal. No. Většina je vlevo. Je tam jako dost oranžových teďka, co jsem viděl. Tak kam? Ty vole, tohle nemůžeš chytnout nikdy. To ti neřeknu teďka, já tam mám svoje koně. teďka se nemohl, ty vole. A, ale spousta z nich vypadlo, kámo. No, tak teďka si myslím, že už jako jsi na tom líp. To se jich 15. OK, let's go, no. Adam přibyl. Matěj Poli tam byl, tak ten Matěj Poli? Já to riskuju. Ty vole, tak ty se z toho nebál, holku. Ty jsi tam zaslal soudě do šibenice. Já to riskuju, pojď, risky. Jedna z... easy levá, easy levá. Tak to je špatné toto. Yes, dík, sorry, musel jsem. Musel jsem vyhodit sábu. OK, final round nebudu nic říkat prostě. Tohle nechám čistě na golmanovi. Rozdejte si to mezi sebou. No, spousta hráčů tam je. Hodně jich tam zůstalo. Ne! Nice shot, kámo. OK, kdo to vyhrál? Jeden tam je, no. A kdo to je, ale? Matouš, jo. Ten je myslím ode mě, ne? Není? I do kdo teďka? Leaderboard, počkej, pause champ. Uvidíme, no, pojď, no. Fialová, nahoď mi tam ten leaderboard, ale oranžovou chci. Yes, Matouši, ty zráče. Alexander. To je škoda, hochu, to je škoda. Tak jo, takže jdeš doprava. Počkej. Kubo, teď ti asi poradím, jako jo, to vypadá. A? Jo, levá, Kubo, levá. Díky. Děkuji. Musím ho trošičku, musím ho poradit, že když už měl vypadnout, okay, jako tady nebudu vypadávat. Oh, tak teď jsem to hodně netref, i když, hodně k tyči. Tak ta levá šibenice, saková. Je to tak, no. Pravá, no, pravá právě. Až bych řekl, že jsem to kopnul vlastně doprostřed, no, by se dalo říct. Tak jako to už takhle, jak vypadne teďka na levo. Počkej, jsem out nebo ne? Doufám, že jo, jako, ne. Když to chytil, tak ne, to ale to bylo 9. kolo, no, tak to dá si jo, to mě asi vyřadí. Si myslím, to vyřadí skoro všechny, že jo. Kaš? Jo, jsem out, no. Ty kokos, no, to tohle to je jako. Co to je? Ne. Tak ta byla hodně přízemní, chud. To kopnul jak Jorginho, ty vole. Nadskočil si předtím. Let's go, Filipe, dobře. Let's go, Filip. Dobrá kámo, práce. Kámo, takovou halu z penaltu tam dal. Na Jorginha, viď? Nadskočil si ještě. To tam Bruno Penaldes, no. Dobře, Filip, dobře. 2-2. Nestáhnul jsem nic, no. A v těch, kámo, bez tým score, jako jednoznačně prohrávám, no. V tom počtu vedeme. Že já tě musím dohnat, no.
Tam už je to o dost. Jedeme, 80, no. No to já vím, ale jestli tam nebyl jeden fialový, právě jsem měl pocit. Kéž by tam byl no, vidíš? Ne, je tam Crusher. Finální neříkáme, jo, tam jsme domluveni. Crusher, let's go, hochu, dobře. Dobrá práce, brácho. Výborně. Kámo, tohle nemůžeš chytit. To jako nemůže, jasně. No. Taková na Georgina penaltička. Kámo, cože? Ne! Teďka, když ji chytí, tak se nepočítá ta finální? No, nemáš, no, nemáš final round goal, že jo, mohl jsem jít do vedení ve final round goals. Crusher, tak to je škoda. Pojď si blíž, bacha, ať ho netrefí, jo. A, já jsem nekopl, no, rip. Kámo, to se mě předtím stalo taky. Jako, že jsi to nestihl. Jo, jo, nestihl jsem to, no. Nice. Já jsem venku, teďka mě můžeš hodně rozdrtit, no. Kubo, pravá. Pravá, jo. To je nějaký tvůj sokol. Jo, aha, to byl jiný sokol. Zdravím sokola. No, tak to bys mohl chytit. To nechytej. Ne! Uf. On mi nevěří prostě, kámo! Já už takže ani nejsem a on mi stejně nevěří, ty vole. A teďka jsme měli, kámo, tolik těch hráčů, kdyby nechytil tu devátou, to devátý kolo, tak kámo, tam jsem měl úplně všechny. My jsme tam byli třeba 8 na 2 nebo něco takovýho. No, šibenice bych tomuhle neříkal, hochu, teda upřímně řečeno. Prostě oh, what a save. Dobře. Ale ty se jako přežil? Ne? No, ne, jestli podle mě ne. Na druhou stranu, tak podle mě nepřežil nikdo. Podle mě nepřežil nikdo, kámo. Zase. Bylo by to jako mega dobrý save. Dohnal z góly. Ne, já jsem venku, no. Někdo tam přežil. Ale napravo... Někdo nahoře. Asi někdo oranžový, myslím, že to je. Já neviděl, kdo to kupe. Já taky ne. Vůbec nevím, kdo to kupe. Tak to taky invisible, hochu. Ne! Ty krávo, to byla kompromis. Prosíme, to je oranžovej, potřebujeme ten bod. Aaron, tady je od tebe, myslím, není. Lukáš, a myslím, že je to tvůj. Myslím si, že jsem toho tam viděl u fialový, já nejsem si úplně jistý. Pojď, Aarone, pojď, Aarone. Ne, buď oranžovej, jochu. Nesklam. Aarone, já ti věřím. Dal ses na dobře. Yes! Aaron! Aaron legenda, hochu. Je to tam, Aaron Steindorsson, let's go! Vidíme, že, no, jako best team score je rozhodnuto. Most final round goals není rozhodně dáváme rozhodnutý. Dáváme power upy, no, teďka. Yes. Nebo chceš? Jo, dáváme power upy. Okej, okay. Mně to je jedno. Mně to je jedno. Jedeme power upy. Tak jedem, GL Sako, ať vyhraje ten lepší. GL, bro. Ať vyhraje ten lepší tým. Tak pojďte, Kupil poslední hra? Ne, předposlední ještě. Co? Poslední? Yes, ještě, ne, devátý kolo je, ne? Desátý? Já nevím. Já myslím, že desátý už. Já myslím, že devátý. Já myslím, že vyhrajete desátou hru poslední. Jo. Desátý, tak jsem zmatený já. Ty krásu. No, tak tohle, to by mohl mít teoreticky. No, dívej, hele. Kámo, já tam jsem, ale dobrý. Jako nejlepší penalta, co jsem kopal, byla ta levá úplně, nebo ta pravá šibenice. Ta byla jako hodně, no. A jak tam úplně bylo to kolo, a jen tam ten kousíček zůstal, prostě. Ta byla hodně dobrá. Tak teď jsem pod tlakem, ho, teda upřímně řečeno. Už to všichni pořád kupujeme doleva. Kámo, tak tohle bylo, ale tohle jako výborný save. Jako hodně, čum. Ty kráso, ok, teď já jsem možná out teda, jakoby, jo. Jako, ty kráso, ok, tak to tady ještě nebylo, tohleto. Ok, what a save. Tak teďka, kámo, kdo přežil? Jedna věc, jestli se kam porazí 2-1, ale 2-2. No, tam jestli se tam dostane Jirka. Ale všichni to kopli jako doprava po zemi, jo. Doprava po zemi. Tady doprava, jo, hlavně doprava po zemi, no. Jo, přesně tam, no, doprava po zemi, chcela. Doprava po zemi, ne? To nikdo nepřežije, ne? No, nevím, podle mě Jirka, kámo, byl uprostřed, si myslím, ten by to mohl mít. Jirka byl uprostřed. Myslím, jak to vždycky jde napřed a pak tam čeká v tom, ty vole, úplně aktivním postoji. A pěkně. Uvidíme, kam to kopne. Kuba to nechytne, jo. Tak to kopnul hodně dobře, kámo, Miroslav. Stá penalta, to kopnul mega luxus. Když si ji chytne, Kuba, tak to bude masakr. Stá penalta. Tak to. Tak tohle. Ne! Ty krásu. Ale šel, kdyby tam šel, tak by to možná měl. Hezky to trefil Míra. Cába potahanej, klasicky berbrovinka a tím to končí. Ne, ale pěkně jste hráli, GG's. Luci, tak já se k vám zpátky přidám tady od nás ze studia. Byl neuvěřitelný dneska pozorovat speciálně Jakuba, protože to, co tady předváděl, bylo občas neuvěřitelný.
Šílenost. Zajímavá ta psychologická strategie. A nejenom vaše, ale i Jakubovo. Jsem párkrát viděl, že když byl fakt dožraný, tak vyběh do tohohle místa a počkal si na vás a vykoupal vás. Bylo fakt neuvěřitelný. Jako zlepšuj se s každým eventem. Myslím si, že tohle to úplně totálně toplo. Ten tvůj předchozí event, děkuji. Takže neuvěřitelný. Dneska teda máme Čábika vítěze a jeho armádu, přestože a Mix jako rozhodně jako... Ty jsi zdržel celou dobu hrozně blízko, já jsem si říkal teď ještě ten kousek, že jo, věci vlastně v té jedné skupině, věci v těch posledních golech, docela dlouhou dobu. Tak, no. Pak to vlastně byla remíza. Když se podíváme dneska na dnešního pavouka, tak Čábik postupuje do 16.6., kdy budeme hrát finále. Ve středu tady budeme mít Void to the Top a Goodwa. Pojďme se ještě podívat na nějaké věci, na které se můžeme podívat. Tohle to byly všechny střely, které jste dneska pálili. Si poprosím režii, tohle zemeli. Jsou všechny střely, které dneska jste pálili. Všechno doleva, no, jako doslova. A tohle je hodně zajímavá statistika, tohle je safe ratio brankáře, takže tady můžeme vidět to rozložení a to, kde Jakub opravdu dominoval, je neuvěřitelný v tom spodním rohu, v té pravé straně, tady v tomhle celém sektoru, do kterého jste chodili, 57-69%. To je opravdu neuvěřitelný. Když se podíváme ještě na celek, Jakubovo safe ratio dneska celkový 47%, takže skoro každá druhá střela. Skončil na Jakubovi. Neuvěřitelný. Celkově 99 střel, 47 saveů, 52 gólů, jeden střelec v posledním kole vypad nebo neumístil target, jo, vlastně. Nebo se rozhodl opustit hru, takže tam byla jedna hra, kdy jsme v posledním kole neviděli střelu, ale 99 střel. Neuvěřitelný. Opravdu neuvěřitelný. Gratulujeme Čábikovi a celé jeho armádě. Postupuješ do dalšího gola, do středečního. Já děkuji moc všem, kteří se dneska připojili a uvidíme se příště ve středu. Díky, Jakube. Děkuji. Čau. Gratuluju.